birthday to you. Happy birthday, my old heart. Happy birthday to you. Velký potlesk, chci fotku. Náš kom říkal, že to tady dneska zapálíme, já už kápu, jak to myslel. Byla jedna podmínka, že nechce mluvit, tak já to řeknu za ní, jo? Máme vás všichni hrozně rádi. Ať to dopadne, jak chce, užijte si to. A hlavně v úterý se potkáme někde kolem 9., 10. na Protějovkolní. A tam si řekneme, jak to všechno dopadlo popravdě, jo? Gratulujeme, užijte si 20. chlapi. Jmenuji vás. Zatím mu to stranou, děkujeme. Co se dělá na takové tráži s dortem? Hážeš se taky do lidí? Ne, Suska taky to má. Já nevím, no. Oni už ho stejně odnesli. My máme dneska...